Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa z nové série denní zajímavé vlogy. Protože dneska už je sobota, včera byl pátek 13. a včera bylo první video z tuto nové série, tak dneska vítám u druhého dílu a dnes si představíme celou tu pandemii, což je hrozně velká choroba, šíří se po celém světě a jako teď bych vám o tom něco řekl, takže ty pandemie zůstávají jednou z hlavních hrozeb pro lidskou budoucnost. A letos, v roce 2013, přišli věci na novou metodu, která bude předpovídat, jak rychle a kam se bude šířit pandemie. Metody na to, jak se pandemie šíří, se každý rok mění, protože se každý rok objeví něco nového. A tak po každé se vynalézají nové věci. Potenciálně šíření smrtelné choroby bude v nějaké jako vzduchové ose a bude se šířit jako by letadlama, že prostě po nějaké letadlové síti se ta pandemie bude šířit. A státy, které budou zasaženy, nejvíce bude zasaženo pobřeží USA. Bude se to šířit z Atlanty až do Austrálie, by se to mělo šířit. A nejvíce bude zasaženo pobřeží USA, Střední Amerika, celá Evropa, Asie, Afrika a Austrálie. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like a do komentářů mi dneska napište, co si představujete teda po tomhle, to jsem vám vysvětlil, že ta pandemie, co si myslíte, že to je. Takže já vám děkuji za sledování a washa.